rozhlaholte se pražské zvony. Mír není kořist ani dar. Za celou svou historii protrpěli lidé na 15 000 válek. Války, krvavé jizvy na historii národů. Války se skázou, hladem, ohněm, hrůzou a smrtí. Ale i když války provázely celou dosavadní cestu lidstva, pak teď, na konci 20. století, víme všichni, dál už prostě nemohou být. Mír dnes nemá hranice. Mír nemá alternativu. Československo, 21. jún 1983. Hlavné město Praha, dějisko světového zhromaždenia za mír a život proti jadrovej vojně. Praha, hlavné město krajiny, která se jako jedna z prvých stala obeťou druhej světovej vojny. Město, v ktorom pred 38 rokmi zazněly jej posledné výstrely. V Prahe se začíná najväčšie mírové zhromaždenie v dějinách ľudstva. Dialógu v srdci Európy sa zúčastnilo 3625 delegátov zo 132 krajín. Na slávnostnom otvorení sa zúčastnili najvyšší predstavitelia Československa na čele s generálnym tajomníkom UVKSČ a prezidentom Československej socialistickej republiky Gustávom Husákom. Jsem upřímně rád, že v naší starobylé Praze mohu přivítat vás, účastníky Světového zhromáždění za mír a život proti jaderné válce. Jménem československého lidu, vlády ČSSR i jménem svým vítám členy parlamentu, vlád, významné osobnosti vědy a kultury, představitele společenských a politických organizací, demokratických a mírových hnutí, veřejné a církevní činitele ze všech kontinentů naší planety. Od pradávna náš lid s otevřenou náručí vítal každého, kdo k nám přicházel jako přítel. Otevíral mu své srdce a zahrnoval ho štědrostí a pohostinstvím. Tím spíše naše vlast srdečně vítá vás, posly míru a odhodlané bojovníky proti válce. Shromáždění pozdravil i předseda Světové rady míru Romeš Chandra. But we are not merely blind optimists. We are optimists, we are confident people. But we make no mistake. And this is what the children of Czechoslovakia. Jsme optimisté, ale nejsme slepí optimisté. Víme dobře, že nebezpečí jaderné války je v těchto dnech větší než kdykoliv v minulosti. Děti od nás očekávají, že se už nikdy nebude opakovat Hirošima. Nechceme žádné rakety nikde na světě. Chceme odstranit všechny jaderné zbraně. Anywhere in the world, east, west, north, south, we stand to end nuclear missiles and nuclear weapons. Dear friends, po slávnostnom otvorení pokračovalo Světové zhromaždění za mír a život proti jadrovej vojně dialogmi v 11 tematických okruhoch. Akcia a dialog to boli základné formy rokovania. A dialog i akcia boli kľúčovými slovami zhromaždenia. Delegáti hovorili o hrozbe jadrových náloží, otázkach európskej bezpečnosti, zmrazení zbrojenia, o problémoch odzbrojenia, o medzinárodnej spolupráci a hľadaní ciest k zachovaniu mieru. V dnešnom svete, napriek všetkým jeho problémom, kríze, biede, hladu, nezamestnanosti a ekonomickej neistote, je najdôležitejšie zachovanie života na našej planéte. Za život Zeme nesie zodpovednosť každý z nás. A žiadne problémy sa nebudú môcť dôsledne riešiť, pokiaľ svet bude zbrojiť. V zemích Severoatlantického paktu, řekla řecká delegátka,
vzrostly v uplynulých 3 letech vojenské rozpočty ze 180 na 283,5 miliardy dolarů. To je o více než 57%. Spojené státy mají největší zbrojní program ve své historii. Tolik peněz na zbrojení jako dnes nevydali za celou dobu své existence. Jaderná válka jako taková by měla být označena za protiprávní. Každé 4 minuty vydá dnes svět na zbrojení tolik, co za 10 let na vymícení černých neštovic. Nebezpečí jaderné války se stalo realitou a otázka života a smrti je proto velmi aktuální, řekl kyjevský a haličský metropolita Filarev. Také církve cítí hlubokou spoluzodpovědnost za zachování míru. Otevřený, rovnoprávný a demokratický dialog umožnil vyslovit každou myšlenku, každý názor, který zástupci nejrůznějších mírových a protiválečných sil a proudů považovali za nutné říci. Nekladl si za cíl organizační sjednocení, ale sloužil k ujasňování stanovisek a hledání cest k akční jednotě všech, kteří cítí zodpovědnost za budoucnost lidstva. Právo na život v míri je najdôležitejšie ľudské právo. Ľudstvo musí zviesť za jeho presadenie osudovo dôležitý zápas, aby nemuselo stále žiť pod damoklovým mečom jadrovej hrôzy, aby sa matky nebudili zo spánku strachom o svoje deti, aby hlas mírových zvonov neprehlušilo kvírenie poplachových sirén. Nech rozdielne spoločenské poriadky súťažia v míri. Nech dokážu dejiny, komu z nich patrí budúcnosť, povedal Alois Indra, člen predsedníctva UVKŠČ a predseda Federálneho zhromaždenia Československej socialistickej republiky na mírovej manifestácii na Staromestskom námestí. Třetí den světového shromáždění se delegáti rozdělili do 67 okresů naší vlasti a obvodů Prahy a Bratislavy. Zahraniční účastníci se stali hosty československého lidu. Vždyť celý rok se scházely dobrovolné příspěvky na Fond míru a solidarity. Téma besed, jak pracovat v míru, jak se bránit válečné psychóze, pesimismu, obavám, jak vytvořit ovzduší klidu, svět vzájemné úcty. Dedinku míru a priateľstva otvoril predseda Ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže Jaroslav Generál. Medzi mladých zavítali spolupredsedovia Svetového zhromaždenia Edith Balantajnová, Roméš Čandra a Tomáš Trávniček. Navrhujeme, aby 25. říjen byl vyhlášen za Den míru žen jako příspěvek ženského mírového hnutí týdnu akcí za odzbrojení. Jaderná válka by ve svých důsledcích přece znamenala konec života na Zemi. Považujeme za scestné názory agresivních kruhů, že by z jaderné války mohla některá ze soupeřících stran výjít vítězně. Zbrojní výroba nikdy nemůže sloužit jako zdroj urychlení ekonomického růstu. Mír je nevyhnutelně spjat se spravedlností. Náboženské organizace a instituce musí proto hrát roli i při omezování všech forem útlaku, jakými jsou rasismus a kolonialismus, při výchově k míru. Kulturu a umění musíme proměnit ve zbraně mocnější, než jsou jaderné. Boj za mír se nedá oddělit od boja za národné oslobodenie, slobodu a nezávislost. A hoci záchrana sveta pred jadrovou katastrofou je najdôležitejšou úlohou dneška, nemôžeme nevidieť pálčivé problémy, v akých žijú niektoré národy Ázie, Afriky a Latinskej Ameriky. Salvador sa dnes môže stať iskrou svetového konfliktu. Predseda výkonného výboru pro osvobození Palestíny Yasir Arafat řekl na fóru Solidarity. Svět
je v důsledku stupňující se agresivity a expanzivity amerického imperialismu vystaven mimořádnému nebezpečí. Blízký východ jako jedno z největších ohnisek napětí představuje dnes zvlášť vážné ohrožení světového míru. Hovoří bývalý prezident Spojených států mexických Luis Echeverría Álvarez. Historickým mezníkem v boji latinskoamerických národů za svobodu bylo vítězství kubánského lidu a nynější národně osvobozenecký boj ve Střední Americe, v Nikaragui a Salvadoru. Pri rokovaniach, v dialógoch a pri stretnutiach záujmových skupín vystúpilo 1978 účastníkov. Svetové zhromaždenie dostalo okolo 250 tisíc pozdravných posolstiev z domova i zo zahraničia. Štvrtinu delegátov tvorili ženy. 20% účastníkov bolo zo socialistických krajín, z rozvojových krajín prišlo takmer 40% delegátov, vyše 40% prítomných bolo z vyspelých kapitalistických štátov. Zišli sa ženy, organizátorky odvážnych protivojnových akcií, mládež. Rokovali kozmonauti, športovci, obchodníci, farmári, indiáni z americkej rezervácie Pine Ridge z Južnej Dakoty. V tlačovom stredisku pracovalo 411 zahraničných novinárov z 206 redakcií. Bez ohľadu na ideologické hľadiská, bez ohľadu na to, odkiaľ ľudia prichádzajú, išlo o to dohovoriť sa. Dohovoriť sa o práci, o slobode, o miery. Dohovoriť sa proti raketám. Ústřednu já tady představuji na světovém shromáždění. Během dopoledního zasedání... Na závěrečném zasedání promluvil spolupředseda světového shromáždění, předseda Československého přípravného výboru Tomáš Trávníček. Ukazují bohatost a podnětnost myšlenek na základní osudovou otázku našeho současného světa. Otázku války a míru. Výzvu za mír a život proti jaderné válce přednesl poslanec britského parlamentu James Lamont. Let us concentrate our efforts to achieve the most urgent demands of the people of the world. No to new missiles. Nie novým raketám v Evropě. Áno, rokovaniam o skutočnom znížení všetkých druhov jadrových zbraní v Európe. I hneď zmraziť všetky jadrové arzenály. Nie jadrovým zbraniam na západe alebo východe, na celom svete. Zastaviť preteky v zbrojení, či jadrovom alebo konvenčnom. Áno, pásmu bez jadrových zbraní. Za všeobecné a úplné odzbrojenie. Áno, mierovým politickým rokovaniam. Nie vojenským konfrontáciám. Využívať svetové zdroje v záujme mieru a života, mier, slobodu, nezávislosť a prosperitu všetkým národom. Světové shromáždění za mír a život proti jaderné válce, velké setkání mírových a protiválečných hnutí skončilo. Boj za mír pokračuje.